Video je určené výhradně odborným pracovníkům ve zdravotnictví. 18letá pacientka si stěžovala na recidivující píštěl na zubu 21 v důsledku úrazu před 5 lety. Při nehodě na kole došlo k poranění horního rtu a subluxaci levého horního řezáku. Prvotní vyšetření odhalilo zřetelně nepravidelnou linii úsměvu, která byla způsobena deformací rtu v důsledku úrazu. V mukogingivální linii byla v oblasti 21 potvrzena chronická píštěl. Zafixovaný zub 21 má odlišné zbarvení. Intraorální rentgenový snímek zubu 21 potvrdil neúplné endodontické ošetření a částečnou resorpci kořene. Po extrakci a exkochleaci byla provedena revize extrakční rány. Vestibulární stěna lůžka byla zachována s výjimkou apikální části. Lůžko zubu bylo vyplněno pouze kolagenovým kuželem obsahujícím antibiotika. Vytržený zub posloužil jako provizorium. Kořen byl odříznut přibližně 2 mm pod cementosklovinou hranicí tak, aby tato část byla zapuštěna do měkkých tkání. Korunka byla připevněna k sousedním zubům kompozitem. Po 14 dnech proběhla kontrola hojení a zub byl opět fixován vícepramenným drátem z palatinální strany. Po 1 měsíci byla naplánovaná implantace s okamžitým zatížením. Na základě předběžného otisku byla zhotovena provizorní korunka. Extrakční rána byla dokonale epitelizovaná a mezizubní papily zůstaly zachované. Drátová dlaha, kterou byla fixována provizorní korunka, byla dočasně ponechána jako kontrolní prvek pro zavedení implantátu. Mukoperiostální lalok byl zvednut palatinálně a částečně mobilizován vestibulárně. Byl zaveden 14 mm dlouhý implantát Bionic od společnosti Lasak o průměru 4 mm a po odstranění nosiče byl nasazen provizorní abatment. Při kontrole po 1 měsíci se nevyskytly žádné problémy. Provizorní náhrada byla integrována do okolních tkání a estetika měkkých tkání byla zachována. 4 měsíce po zavedení implantátu a okamžitém zatížení byla provizorní korunka odstraněna. V laboratoři byla zhotovena finální celokeramická korunka. Zde již vidíme úsměv pacientky při kontrole po 3 letech. Minimálně invazivní chirurgické postupy a ochrana okolních tkání umožnily dosáhnout maximálně estetického a funkčního výsledku. Rentgenový snímek po 3 letech rovněž ukazuje zhojené lůžko bez známek resorpce.